Vážení diváci, sledujete další díl našeho legendárního pořadu Věřte, nevěřte. V tomto díle se bude jednat o příběh záhadné kočky, kterou si manželský pár pořídí ze zešího útulku v Los Angeles. Kočka se bude záhadně přemísťovat. Jedná se o teleport? Nebo snad provokaci? Sledujte a vy věřte nebo nevěřte. Každopádně buďte s námi. 7.1. 8:00. Los Angeles. Mladý pár si jde zakoupit kočku do zdejšího ústavu pro kočky. Ježíš, to je krásná, no já si myslím, že se není o čem rozhodovat, jako. Tahle je velká, myslíš? Ne, já tak akorát si myslím, co? Mně se na to nemalou, to je hezčí než... No já ti nevím. Přijde vám jako obyčejná kočka? Kouká na tebe, jak úplně, kdyby ti chtěl nějak úplně stáhnout na svou stranu. No tak dobře, vem si ji. Já taky, pojď. Malý pár si nese domů kočku. Po 2 měsících od zakoupení kočky se rozhodli pozvat si domů specialist. Už nevíme, Protože něco nebylo v pořádku. Už nevíme, co máme dělat. Kočka se přemístuje třeba i do druhé místnosti, která je zavřená. Sedí třeba na stole a pak sedí v druhé místnosti pod stolem. To je hrozný to. Prostě už se jí i bojíme. Má černé nohy. Zkoumáme její rysy. Je taková opravdu zvláštní. Kočky se opravdu bojíme a proto jsme se rozhodli nahrát vám nahrávku o její záhadě. Provokace? Fikce? Teleport? Tak pojď, sedni si, já hnedka přijdu. Co tady děláš? Vždyť jsem tě dala, před sekundou jsem tě dala na křeslo. Panebože, to už vážně není možné. Co s tou kočkou budeme dělat? Ty mě ničíš. Ničíš mě, kočko. Ničíš mě, chápeš to? Kde je ta kočka? Mladému muži zmizela kočka z klína. Co si myslíte o této záhadě? Kočka mizela stále a stále a je to pořád nevyšetřené. Myslíte si, že se jedná o fikci? Provokaci? Nebo o nějaké hrátky? S legrací? Kdo ví? To si řekneme na konci pořadu.